Ahoj, všechny vás vítáme u prvního dílu Angie's Edit. Angie's Edit je video našeho blogu a bude tady spoustu novinek o našem blogu a o andílkách. No, tenhle díl není tak úplně první. Už jsme jich natočili asi 6, 7. Možná tohle 8. Protože nikdy se nám to video nelíbilo, nebo jsme je nedotočili do konce. Prostě z nějakých důvodů není použitelný. Nebo nám třeba klekla baterka, jako před 5 minutama. Asi tak nějak, no. No, ale teď už asi konec o těchto trapných kecech a pojďme na novinky o blogu. Novinka číslo 1 je vlastně tenhle Angie's Edit. Novinkou číslo 2 je, no, to není úplně novinka, je to spíš staronovinka. A je to Like Angie's, je to soutěž. Určitě, když najdete náš blog, tak určitě tam někdy najdete. Nebo taky možná ne, protože se do té soutěže pořád nikdo nepřihlásil. Bohužel. Fakt nás to jako docela mrzí, no. To znamená, že bychom vás s tímhle chtěli tak jako trochu vyzvat, abyste se tam přihlásili, abyste se vůbec nestyděli, protože prostě my jsme se taky nestyděli, dali jsme tam svoje fotky. Byly hrozný. A prostě se nebojte, my s těma fotkama nic neuděláme klidně, jak jsem psala do toho jednoho článku, můžete si klidně i zamazat obličej, všechno, jo. Nám jde jenom o to oblečení, klidně můžete vyfotit jenom to oblečení. Nemusíte na té fotce. Jo, a jde o to nejpodobnější a nejnápaditější, nejoriginálnější oblečení, jak vy to pojmete. A my jsme to třeba pojeli, takže my ani jedna nemáme vestu, jak má Angie na té fotce třeba. A tak jsme to vyřešili prostě tričkem, že jsme tak bravurně, elegantně převrátili. A tak. No, další jakože soutěž, která na blogu je losovačka, tam se myslím přihlásil jenom jeden člověk, to je úspěch. Jo, potlesk. Myslím si, že to byla nějaká Eliška. Jo, tak za to jí fakt děkujem. A taky bychom vás tímhle taky chtěli vyzvat, abyste se vůbec přihlašovali do našeho Angie's Parku. A tady bude taky soutěž, ale víc neprozradím. Zrychlíme, ne? Nevíš, kde je? Ne, tak to teda fakt netuším. Vůbec nemůžu najít, nebo nemůžu přijít na to, kde by mohla být. Proč to nikde není? To je vážně k vzteku. Nemůžeme prostě najít tu pravou. A čím to bude? To mě fakt zajímá. To fakt nechápu. Co je? Co tak na nás hloupě síráte? Hledáme spolumajitelku. Jo. Nebo jsi to zrovna ty? Naše nová spolumajitelka? Nebo snad spolumajitel? Tak jestli jo, tak rychle napiš do komentářů přihlášku, že by si chtěla být spolumajitelka našeho blogu. Do tohohle, Přihlášky? no, do té přihlášky nám napiš svou přezdívku nebo svoje jméno, e-mail, věk, v tom případě. Jestli máš nějaký blog, tak ten blog tam dej. A Jestli umíš s grafikou. a pak by nám stačil třeba Skype nebo Facebook. Ale to už když tak si potom můžeme osobně, aby jim třeba nevadilo, Jo. že to bude v těch komentářích. Takže rychle, pokud si to ty. Takže Tak. rychle do komentářů a už aby to tam bylo napsané. Jo, protože doufám, že tam bude dost lidí. No jako když jsme tady nikoho nenašli. To je fakt strašný. Jdem hledat. Tak jestli se nám ozve, nevrátíme se do studia a neřekneme další novinky a soutěž? Tak dobře, tak jo.
Dobrý den, žáci. Dobrý den. Takže, co si o sobě myslíte? Budete tady po zvonění hlučet? Vážně? To si o sobě myslíte tolik? V žádném případě. Myslím si, že byste se měli znova přečíst a napsat minimálně 10krát školní řád. A to myslím smrtelně vážně. Myslím si, že dostanete speciální úkoly navíc. V žádném případě vás nenechám prolézt. To si o sobě jenom myslíte. Jenom, že jste deváťáci. To mě vůbec, ale vůbec nezajímá. A možná právě taková bude učitelka z muzikálu Andělci za školou. A nás zajímá, kdo ji hraje. Jak se jmenuje herečka, která hraje učitelku muzikálu Andělci za školou? Tak zní soutěž. Odpovědi můžete posílat do překvapení, které se bude konat ve středu večer. Odpovědi posílejte na náš e-mail office.deníček.o.ngis@seznam.cz. Ještě jsem se chtěla zeptat paní učitelky. Ano. Paní učitelko, je to pro členy klubíku nebo je to pro všechny? Je to pro členy klubíku i pro ostatní. Děkuju. Takže, soutěž je pro všechny, takže se všichni zapojte. Paní učitelka, o cože se hraje? Já jsem to jaksi přislechla, když jste to včera zadávala. Členi klubíku dostanou samozřejmě body navíc. No. Ti ostatní. Jsem říkala, že to je překvapení. To si Jo, dobrý. Takže, členi vás klubíku nesnáším. ticho. Členi klubíku dostanou spoustu bodů a ti, co nejsou v klubíku, to se dozvíte ve středu večer, kdy se bude konat ve středu v 7 hodin večer. Všechny nestvůry, monstra, o kterých se vám ani nezdálo. Strašidla a duchové. Všichni tyhle. Protože tam se bude konat Halloweenská party. Na halloweenské party se vyhlásí soutěž, kterou jsme teďka vyhlásili. Nemohla si mě upozornit, že to nemám s tím lidským přestrojením tak přehánět. V pohodě. Teď bys něco měla říct ty, aby si taky lidi nemysleli, že neumíš mluvit. Prostě na téhle nevídané party uvidíte nevídané video. Že nemůžu být titulky, ne, že jsme ještě neřekli tolik novinek. Máme toho ještě spoustu.